Abychom si ukázali jednu z možných variant vzniku vodíku, budeme si muset připravit tyto pomůcky. Skleněnou pipetu, skumavku, lihový kahan a zapalovač. A jako chemikálie budeme potřebovat zředěnou kyselinu chlorovodíkovou, kousky zinku. V našem případě kousky naštípaného zinkového drátu. Postup je následující. Do prázdné skumavky vhodíme uštípnutý kousek zinkového drátu. Pipetou odebereme malé množství zředěné kyseliny chlorovodíkové a přidáme ji do skumavky k zinku. Hrdlo skumavky poté ihned utěsníme palcem. Vidíme, že zinek reaguje s kyselinou chlorovodíkovou za vzniku chloridu zinečnatého a vodíku, který pozorujeme v podobě unikajících bublinek. Děj popisuje uvedená chemická rovnice. Tato právě probíhající reakce způsobuje citelný tlak nahromaděného vodíku a zároveň také skumavku zahřívá. K tomu, abychom dokázali přítomnost vodíku ve skumavce, poslouží lihový kahan, do jehož plamene vložíme ústí skumavky s oddáleným palcem. Takzvané štěknutí výbušné směsi vodíku se vzduchem je důkazem přítomnosti vodíku. Vodík je možné připravit reakcí zinku s kyselinou chlorovodíkovou. Dalším produktem této reakce je chlorid zinečnatý. Skumavka se v průběhu reakce zahřívala, proto se jedná o reakci exotermickou. Vodík vzniklý při této exotermické reakci vytvořil smísením společně se vzduchem výbušnou směs. Průběh této chemické reakce lze ovlivnit mimo jiné těmito faktory. Koncentrací kyseliny, předehřátím skumavky čili teplotou a velikostí povrchu zinku. Princip vlivu koncentrace kyseliny je takový, že reakční rychlost chemické reakce je přímo úměrná koncentraci výchozích látek. Jinými slovy, pokud dojde ke zvýšení koncentrace výchozích látek, dojde i ke zvýšení reakční rychlosti. Princip vlivu teploty na reakci je následující. Reakční rychlost je přímo úměrná rychlostní konstantě. Platí zde exponenciální závislost rychlostní konstanty na teplotě, čili zvýšením teploty se zvýší rychlostní konstanta, tudíž i rychlost chemické reakce. Princip vlivu změny velikosti povrchu zinku je tento. Zinek ve formě prášku má větší povrch oproti drátu, tudíž v případě práškového zinku dochází více k efektivním srážkám molekul, které vedou k rychlejší přeměně reaktantů na produkty.